tak jsem zvědavá, jak se zachová, protože mi na něm fakt záleží, jako fakt hodně, a je to člověk, se kterým jsem si sedla, ačkoliv jsem nečekala, že si až tak moc sednem, tak asi jsem se zamilovala a strašně mě mrzí, že se zachoval takhle. Hmm. Tak ale přesně jak jsi řekla, ty jako nemáš už co udělat. Mm-hmm. Já si myslím, že teda on je spíš jako zmatený v tom, jak to uchopit. Že vlastně on by rád něco udělal, ale vlastně neví co. Teďka si myslím, že by bylo dobrý, kdybyste měli chvilku jako od sebe, nemyslím teďka od sebe, ale prostě, že nebudete většině jako spolu, aby se každý prostě dokázal pročistit ty myšlenky a tím třeba ho i jako víc to nakopne k tomu, aby věděl, co udělat. Když ve vztahu, kde už jsou i ty city, se naruší důvěra, tak to si myslím, že je komplikovaná situace a je mnohem těžší se z ní dostat. Jo, trošku jsem občas kličkoval před nějakýma prostě otázkama, protože jsem prostě na rovinu nechtěl se mi třeba ublížit, nechtěl jsem udělat nějaké věci, tak prostě jsem občas kličkoval. Ale prostě já bych chtěl prostě pak dojít do Prahy s ňou. Chtěl bych prostě s ním něco prostě budovat, něco stavět a tyhle věci prostě. Řík jako pozdry, když jsi spolu, tak jsi spolu krásně a Prahem. Tam jde ale o to prostě, že teda samozřejmě je nějaká situace zaviněna bohužel prostě něčím, co jsi spravil ty. A jde o to, že prostě, že teraz asi je nejlepší de facto karty na stůl a zjistit, že či se dá v tom pokračovat. Když založíš jednou, tak prostě proč bys nezalhal po druhé? Přesně. Teď to chci říct, že on